Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. Jsme v posledním díle videoseriálu a ukážeme si užitečné vychytávky, které se nevešly do předchozích epizod. Začneme tím, jak v hotové kontingenčce aktualizovat data. Ve zdrojovém listu změníme nějakou hodnotu, a tuto hodnotu potřebujeme zanést i do kontingenčky. K aktualizování nedochází automaticky, stačí však do ní kliknout pravou myší a zvolit obnovit. Dále se stává, že do zdrojové tabulky postupně přibývají řádky a nové sloupce. Aby tyto změny zachytila i kontingenčka, je nutné v nastavení změnit velikost zdrojové tabulky přes kartu Analýza, změnit zdroj dat. Nyní můžeme přeoznačit aktuální tabulku. Pro usnadnění je možné označit rovnou celé sloupce, pokud tabulka s nadpisy začíná v prvním řádku listu. A tím do výběru automaticky zahrnujeme i budoucí přibývající řádky a poté už stačí jen aktualizovat volbu obnovit. Podívejme se také do nastavení možností kontingenční tabulky. Klikneme pravou myší do ní a zvolíme možnosti kontingenční tabulky. Zde najdeme například možnost, jak automaticky vyplnit všechny prázdné buňky bez výpočtu hodnotou 0, či jinou zvolenou. A to platí i pro hodnoty obsahující chybu. Máme-li v tabulce zapnuté rozložení ve formě tabulky, připomínám cestu na kartě návrh, rozložení sestavy a zobrazit ve formě tabulky, může se hodit v nastavení zaškrtnout volbu, sloučit a vycentrovat buňky z popisky. Dojde tím ke sloučení nadpisů skupin informací, ale jde jen o optickou záležitost. Poslední vychytávkou, co vám chci ukázat, je tzv. Hloubková analýza. Stačí poklepat do kteréhokoliv čísla v kontingenčce a vytvoří se nový list z řádky z původní zdrojové tabulky, z nichž bylo číslo vypočítáno. Kdykoliv tedy můžeme dohledat detaily ohledně zdroje námi zvoleného výsledku. Tento list už není provázán s daty, ale můžeme jej použít pro kontrolu nebo jej později smazat. Tím se dostáváme ke konci seriálu Jak na kontingenčky. Doufám, že jsem vás přesvědčil o tom, že tento nástroj umí spoustu užitečných možností. Všemu se podrobněji věnuji i na mých školeních, na kterých vás rád uvidím. Stačí mě kontaktovat přes stránky www.itlektor.cz.